Hombre, proč pak mi nepřipomeneš, abych odložil zbraň? Co pak nevíš, že bratr Tobiáš nerad vidí u svého stolu zbraně? No, tak teď to víš. Vaše zbraně, bratře. Děkuju ti, bratře. Sí, señor. Ticho všichni. Připiju teď bratrovi Tobiášovi. Řekl jsem víno a ne vodu. Kde je víno? Lituji, bratře, je proti nám. Kde je víno? Kde je víno? Ticho jste putác! Čekajte! Ano, pane! Ty taky! Všichni do řady! Neslyšel jsi, řekl? Do řady, Andanda, pohyb prasata, se řady. Ty taky! Vy teda nepijete víno, jo? Tak jo, vy nepijete víno, ale šoustáte, ne? Ne. Ne, počkej, bratře, počkej, prosím. Si můj bratr, jasný. Míra, Jeffe, myslím, že tenhle šoustá. No, bueno, teď druhou stranu, bás! Ale ty si udeřil jednoho z mých bratrů. Omluv se. Promiňte, prosím. Ale kam jdeš? Dej tam stav druhou tvář. Tohle ještě neznám. Je udělaný. Takhle, teď k stranu. Ja! Madre de Dios! Není vám nic, šéfe. Bouchnil. Já? Pojedeme už pryč, co?